Penteus Tépský král Penteus byl synem Kadmovy dcery a jednoho z o něch pěti vítězů, kteří zbyli na živu z dračí sedby. Nezapřel krev svého bojovného otce. Těšil ho jen pohled na dobře vyzbrojené válečníky. Ze všech lidí miloval nejvíc ty, kdo dovedli nejdál vrhat oštěp a ze všech věcí měl nejraději meč, na němž neosychala krev. Řinčení zbraní mu bylo nejsladší hudbou. Vším ostatním opovrhoval. Znal radost, ale jen radost z boje. Znal veselý, ale jen kruté veselí válečníků a dopřával lidem volnost, ale jen v nepřátelském území, kam přišli se zbraní v ruce. Neuznával bohy, pohrdal věždbami a spoléhal jenom na zbroj a na silné paže. Ale i do této chmurné krajiny válečných příprav a násilí přitáhl se svým průvodem veselý bůh radosti, volnosti a vína. Bakchos nebo Dionýsos mu říkali. Přijel do blízkých hájů na vozíku taženém tygry, obklopený družinou mužů a žen, a všichni chválili zpěvem a tancem radosti života. Mezi nimi poskakovali satyrové, bůškové s lidskou hlavou a špičatýma ušima. Jejich kozlečí nohy z kopítky dusaly do taktu veselé písně. Mnoho tépských žen si rozpustilo vlasy a spěchalo za Dionýsovou družinou do lesů. I bunžové, ověnčení břečťanem, opouštěli město a odcházeli k Dionýsovi vzdát chválu životu. Když se o tom dozvěděl Penteus, hněvivě vybuchl. Nechápal, jak mohou muži zapomenout na zbraně a přidávat se k Dionýsovi. Pro něho nebyl Dionýso s bohem, ale s babělým podvodníkem, který neumí vládnout mečem, nedovede jezdit na koni ani bojovat. Penteus nenáviděl volnost a veselí a zpěv a tanec pokládal za zženštilost. Jaké pak oslavy života? Přemítal zlostně. Život má cenu jen tehdy, můžeme-li jej nasadit za vítězství v bitvě. Zavolal služebníky a vydal jim rozkaz. Běžte do lesů. Jakýsi Dionýsos chce dobít tép zpěvem a tancem. Bylo by mi opravdu milejší, kdyby jich někdo dobil ohněm a železem. Běžte, a přiveďte mi toho Dionýsa v poutech. Zděsili se starci, když uslyšeli tu řeč. A slepý věštec Teiresias varoval pošetilého krále. Pentheus neustoupil. Jeho vztek se řítil s hukotem a bez rozmyslu jako prudký horský potok. A kde se mu někdo postavil do cesty, vskypěl a spěnil se jako když potok narazí na kámen, který mu vadí v toku. Sluhové se zanedlouho vrátili a vlekli za sebou neznámého muže s rukama spoutanýma na zádech. Tenhle že je Dionýsos, rozkřikl se král Penteus. Dionýsa jsme nenašli, omlouvali se služebníci pokorně králi. Vedeme jen jednoho z jeho průvodců. Ať si kdokoliv, rozhodl Penteus, zemřeš pro výstrahu těm druhým. Dříve mi však pověz, proč si Dionýsa oslavoval? Jsem ako odpověděl bezbázně mladý muž. Otec mi nezanechal ani pole, ani bíky. Byl jen chudý rybář. Moře mu dávalo živobytí. Tak i mě zanechal jen tu vodu. Ale já nechtěl rybařit stále na stejném břehu. Vydal jsem se na moře, Naučil jsem se vést lodě podle hvězd a stal jsem se lodníkem. Jednou jsme přistáli u neznámého pobřeží, abychom nabrali čerstvé pitné vody. Vystoupil jsem na návrší a oblížel jsem krajinu. Tu spatřím lodníka, jak vleček naší lodi nějakého cizího, hezkého chlapce. Chlapec se potácel jako zmožený spánkem nebo vínem. Oděv i tvář toho hocha byly tak zvláštní, že jsem ani na chvíli nepochyboval o tom, že je to nějaký bůh. Ale plavci se mi vysmívali a těšili se, že chlapce prodají do otroctví. Za takovou pěknou kořist prý jistě dostanou spoustu peněz. Dostal jsem se s nimi do hádky a křikem se vzbudil i chlapec, který do té chvíle vyspával na palubě. Promnul si oči a zeptal se, kde to jsem? Kam mě vezete? A kam bys chtěl? Posmívali se mu lodníci. Jen řekni, kam chceš a my tě tam odvezeme. Odvezte mě na ostrov Naxos, odpověděl Hoch. Tam jsem doma. Zamířil jsem tedy na tu stranu, kde ležel Naxos. Ale plavci mě odstrčili. Sami se ujali kormidla a řídili loď v opačnou stranu. Nechtěli splnit slib a vezli chlapce do otroctví. Prosil jsem je, aby nerušili daný slib. Smáli se a řekli mi, abych se staral o sebe. Okormidlo, že se postarají sami. Také chlapec poznal, že loď namířila jinam. A předstíral pláč a žádal je znovu, aby ho odvezli na Naxos. Pláč a prozby jako by jen poháněli vesla dál od chlapcova domova. Náhle se však stala podivuhodná věc. Přísahám ti, králi, že mluvím pravdu. Náhle se loď zastavila, ačkoliv nebyla zakotvena. A lodníci se opírali do vesel, co měli sil. Spustili plachty a znovu veslovali, až se z nich lil pot. Přemýšlím, čím by to mohlo být, a spatřím div. Z vln vyrážejí šlahouny břečťanů a ovíjejí jako hadi vesla drží je pevně a plazí se po veslech vzhůru. Už drží břečťan všechna vesla a pne se po stožáru výš. Celá loď obrůstá listovým. Na přídi stojí chlapec v celé slávě, ověnčen révovými listy, obklopen tigry a pantery. Byl to sám bůh Dionýsos. Podívám se na vyděšené lodníky a vidím, že začínají na těle tmavnou. Paže se jim zkracují a na kůži jim narůstají šupiny. Mění se mi před očima v delfíny a jejich hladká těla se smekají z palubí jedno za druhým do mořských vln. Z dvaceti lodníků jsem zbyl na lodi sám a s úzkostí jsem čekal, kdy se také mě promění ruce v ploutve a kdy mě přijme moře. Ale Dionysos se na mě podíval s úsměvem a vyzval mě, abych se chopil kormidla. Zamířili jsme na Naxos a tam jsem vstoupil do jeho služeb. Dost, ozval se král Penteus. Už mám dost tvých pohádek, pryč s tebou, do vězení a na mučidla. Strážci odvedli zajatce do vězení a šli přichystat nástroje k mučení. Zatím však, co, se, co je chystali, Otevřeli se dveře z žaláře a neviditelné ruce zbavili vězně okovů. Když se strážníci vrátili pro svou oběť, bylo vězení prázdné. K Dionýsovi odešla pak i královna matka a jiné ženy z paláce. Rozezlený Penteus se vyřítil z paláce za nimi. Chtěl vlastní rukou potrestat Dionýsovi přívržence. Cestou byl stižen zvláštním šílenstvím. Spatřil na obloze dvě slunce. A když se ohlédl, spatřil za sebou dvě města místo jednoho. Stromy, louka, skály, všechno se mu míhalo před očima. Slyšel smích a zpěv veselící se Dionysovy družiny, ale nerozpoznal, kde jsou lidé, kteří zpívají. Dovrávoral k vysoké sosně. Roztřesenýma rukama se chytil větví a vyšplhal se nahoru. Myslil, že bude mít z hora lepší rozhled. Ovzduším se rozlehl hromový hlas. Podívejte, tam na sosně sedí náš největší nepřítel. Celá Dionýsova družina pohlédla vzhůru. Opojení víněm a očarování Dionýsem nepoznali krále a domnívali se, že ve větvích sosny sedí nějaký dravec. Začali házet na vrchol sosny kamení a větve a tak dlouho ryli kameny a dřevy kolem stromu, až obnažili kořeny a sosna padla k zemi i s králem Pentém. Všichni se na něho vrhli s holemi a počínali si, jako by král byl divá šelma. I králová matka, zaslepena Dionýsem, byla svého syna. Tak zahynul král Penteus a lidé ho nelitovali. Vrátili se k prostému způsobu života a jen na jeho obranu brali do rukou meč.